Vždycky to hezky začíná. Tomu se říká láska, ne? Ano. Často nejistě pokračuje. Otevři. Jak to, že jsi lhal? A někdy špatně skončí. Tak si běž. Běž si za maminkou. To seš celá ty. Všechno si zkazila. Láska je prostě věčný boj. Já jsem z toho vyvolal ještě lacino. Filmy podle bestsellerů Simony Moniové. Od neděle 1. prosince na jedničce.